Vzpomínkou na nedávno zesnulou legendu Barcelony Johana Cruyffa začalo španělské El Clásico a tento okamžik samozřejmě nebyl jediným, který by budil v divácích emoce. O další takový se postaralo domácí duo Neymar Suárez, druhý jmenovaný ale nedokázal dobře zakončit. O něco lépe si pak počínal Lionel Messi ze standardní situace, jenže ani z toho gól nebyl. Nejvážnějším okamžikem prvního poločasu tak byl Messiho pád na hranici vápna po kontaktu s Ramosem, který v tu chvíli už měl žlutou kartu. A pískalo se, jenže jen na rozhodčího Hernandeze, protože ten naopak nezapískal vůbec. Pokud je vám divné, že v sestřihu zatím ani jednou nepadlo jméno Cristiano Ronaldo, je to proto, že hvězda Reálu se výrazně projevila až po půl hodině, ale ani tato standardka nic zásadního nepřinesla. Ve druhé části to zkoušel Leo Messi takovým gloubáčkem z hranice vápna, ale na vás balon vytáhl a po této akci následovala série barcelonských rohů a z jednoho z nich už domácí udeřili. Pepe mu utekl Piqué a bylo to 1-0. Real Madrid na to ale dokázal okamžitě zareagovat a využil svoji první opravdovou šanci. Míč poslal do brány nádherným zakončením Karim Benzema. Hosté pak ožili, Cristiano Ronaldo trefil břevno a Real byl v tu chvíli mnohem lepším týmem. Ožil i Sergio Ramos a po druhé žluté kartě v zápase dohrál, nutno říct, že si o vyloučení koledoval v podstatě celé utkání. A pak přišel rozhodující okamžik zápasu, Bale odcentroval do vápna a Cristiano Ronaldo propálil bráva. Hosté i v oslabení už náskok udrželi a je to pro ně první výhra na stadionu Camp Nou ve 4 letech. El Clásico mezi Barcelonou a Reálem skončilo výhrou Reálu 2-1.